Morning. Dobré ráno. How are you? Jak se vám daří dnes? Hope you're okay and healthy as usual. Věřím, že máte krásný den a že jste zdraví. When we are with God, we have this experience. We can see that God is always with us. A je krásné, že můžeme každý den trávit s Bohem a je to vždycky nová zkušenost vidět jeho, vnímat jeho přítomnost. And God has always a plan. Bůh má vždycky pro nás plán. I'm happy to be with you. This is the last part of the series, The Best Plan for Man. Já jsem moc rád, že jsem s vámi mohl být a dnes budeme mít poslední díl celé série nejlepšího plánu pro člověka. And I hope that every one of you found at least one blessing in this series. A já věřím, že každý z vás jste nalezli aspoň něco, čím vás Pán Bůh obohatil. When we open the Word of God, we find always something very worth it for us. Když otvíráme Boží slovo, vždycky nalezneme úžasné povzbuzení, útěchu. Before getting in the last presentation, let's start with the word of prayer. Než otevřeme Boží slovo, začněme slovem modlitby. Heavenly Father. Nebeský Otče. We want to thank you for these days. Chceme ti poděkovat za tyto dny. We thank you because you lead us in a wonderful way. Chceme ti děkovat, protože nás vedeš úžasným způsobem. We thank you for every impulse, for every verse and for your presence. Děkujeme ti za každý impuls, za každé zaslíbení, za tvoji přítomnost s námi. We thank you, Lord, because you want to make in us a great transformation. Pane, my tě chválíme za to, že ty jsi ten, který v nás provádíš ten proces proměny. Lord, my desire is that you will help us understand your character. Pane, mojí touhou je, aby si nám pomohl porozumět tvému charakteru. That you will help us to understand who are you and according to that who or what is our religion. Abychom pochopili, kdo jsi ty a podle toho, aby také byl náš život, naše náboženství. I invite you in a special way today to be with us. A tak tě chceme pozvat, aby zvláštním způsobem si byl s námi. Please bless us in the name of Jesus. Amen. Prosíme, Pane, požehnej nám ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. So, the title for today is called A Gospel, a Message to the World. Dnešní téma je Evangelium, poselství pro svět. We see that that the story goes on and after the Jesus death and resurrection. Vidíme, že ten příběh po Ježíšově smrti a vzkříšení pokračuje dál. We see that there is a message that need to be given. A to poselství o záchraně je tu pro člověka a je třeba, aby se to dověděl každý. God has always a plan. Bůh má vždycky plán. From the beginning, his plan was that the gospel, the good news, to arrive to all the people and all the nations. Hned od začátku jeho plánem bylo, aby ta dobrá zpráva o spasení člověka se donesla každému. It seems like this is not happened. Zdá se, jakoby se ten plán plně neuskutečnil. Let's open the Bible. I invite you to open the Bible in Matthew chapter 28. A tak vás chci pozvat, abyste spolu se mnou otevřeli Bibli a půjdeme do Matouše 28. kapitoly. And from there we are going to read from verse 18 to the end. A budeme číst od 18. verše až do konce. Ježíš přistoupil a promluvil k ním. Byla mi dána veškerá pravomoc na nebi i na zemi. Jděte tedy, čiňte mi učedníky ze všech národů. Křtěte je v jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. A učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny, až do skonání světa. So we see here is the great commission.
Tady Ježíš předává svým učedníkům to velké poslání. The commission that needs to be fulfilled until the second coming of Jesus. A to jeho poslání každý Kristův následovník má naplňovat do té doby, než se Ježíš vrátí. We see that the disciples were with Jesus 3 years. Vidíme, že učedníci byli s Ježíšem 3 roky. And all that they learned need now to be given to the world. A všechno, co se učili, měli teď předat zase jiným ve světě. We see that Jesus taught his disciples in a special way. Vidíme ten nádherný proces, jakým Ježíš vychovával své učedníky. He chose them from the world. Jak si je vyvolil ze světa. And Jesus gave them a special education. A jak jim dal zvláštní vzdělání. So they had the opportunity to see Jesus in every situation. A tak měli příležitost vidět Ježíše v každé situaci. They see how Jesus healed the sick. Viděli, jak uzdravoval nemocné. They see that how Jesus gave hope. Jak dával naději. And they see all the miracles that Jesus did. Vidí všechny ty zázraky, které Ježíš udělal. And now this gospel that they experienced also in their life. A nyní to evangelium, které oni také ve svém životě prožili. This gospel needs to be preached in the whole world. To evangelium mělo být kázáno celému světu. Let's read from Luke chapter 24. Budeme číst v Lukáši 24. kapitole. And from there we are going to read from verse 46 to 49. A tam budeme číst od 46. až po 49. verš. A řekl jim, tak je napsáno, že Kristus měl trpět a třetího dne vstát z mrtvých. A na základě jeho jména má být všem národům vyhlášeno pokání a odpuštění z hříchu. Počínajíc od Jeruzaléma. Vy jste svědky těchto věcí. A hle, já na vás posílám zaslíbení svého otce. Vy však zůstaňte ve městě, dokud nebudete oblečeni mocí z výsosti. So we see again that Jesus talks also in this Gospel of Luke. Jesus talks also about the repentance and the reminiscence of the sins. A tak tady vidíme Ježíšovo zaslíbení, když hovoří o odpuštění hříchu, říká, že tomu má předcházet opravdové pokání. This also need to be preached. A to je třeba také kázat. But we see that they need something or someone to help them. Ale vidíme, že potřebují někoho, kdo jim má v tom pomoci. Jesus told them to wait in Jerusalem until the Holy Spirit will be given to them. On jim řekl, zůstaňte v Jeruzalémě, dokud na vás nesestoupí moc Ducha Svatého. Okay, let's read from Acts chapter 1, from 1 to 9. Budeme číst skutky první kapitolu, 1 až 9. První zprávu Teofile jsem napsal o všem, co Ježíš začal činit a učit. Až do dne, kdy byl vzat z hůru, skrze Ducha Svatého dal příkazy apoštolům, které si vyvolil. Jim také po svém utrpení mnoha důkazy prokazoval, že žije. Po 40 dní se jim dával spatřit a říkal jim o Božím království. A když s nimi jedl, nařídil jim, aby se nevzdalovali z Jeruzaléma, ale očekávali Otcovo zaslíbení, které jste slyšeli ode mne. Neboť Jan křtil vodou, vy však po nemnohých těchto dnech budete pokřtěni Duchem Svatým. Když se tedy sešli, tázali se ho, pane, v tomto čase chceš obnovit království pro Izrael? Řekl jim, nepřísluší vám poznat časy a doby, které Otec uložil ve své vlastní pravomoci. Ale přijměte moc Ducha Svatého,
který na vás sestoupí a budete mi svědky v Jeruzalémě a v celém Judsku, v Samařsku, až na nejzazší konec země. So we see that after Jesus' resurrection, he stayed 40 days with them. Tak vidíme, že po Kristově zmrtvých stání, on s nimi ještě 40 dalších dní zůstává. In these 40 days, Jesus taught them, gave them commandments. A za tento 40denní kurz Ježíš je naučil všechno. Co mají kázat, jaká mají přikázání a poslání. It seems that Jesus, and that's very wonderful, he made all completely. Ježíš udělal úplně všechno dokonale. And he knew that the disciples need to have instructions. On věděl dobře, že učedníci potřebují ještě další instrukce. So after the Jesus taught them, the Holy Spirit need to come and need to be surrendered. A tak poté, co je všechno Ježíš naučil, tak je připraven na to, že musí přijít, sestoupit Duch Svatý a jemu se musí odevzdat. And here we see how important is the Holy Spirit. A tady vidíme, jak důležitou roli má Duch Svatý. Sometimes people may think that they do a great ministry for God. Někdy si lidi můžou myslet, Bože, já ti sloužím. Or maybe they want and maybe they do something. A možná něco dělají. But it's very, very important to understand that the Holy Spirit, he teach us. Ale je velice důležité porozumět, že v tom našem poslání náš každodenně vyučuje Duch Svatý. He lead us. Že on nás chce vést. So Jesus was promising the Comforter, the Holy Spirit will come and will teach you in the whole truth. Protože Ježíš přece zaslíbil, že Utěšitel, Duch Svatý, ten vás bude učit a uvede vás do veškeré pravdy. But there is a time for everything. Ale je čas pro všechno. So it seems like now, after these 40 days, the Holy Spirit need to come. A tak to vypadá jako, že teď po těch 40 dnech už Duch Svatý musí sestoupit. And the disciples are ready for this. A že učedníci už jsou na něj připraveni. There is a time in our life for everything. I v našem životě je čas pro všechno. You remember at some point Jesus told to the disciples, I have a lot of things to say, but you're not ready yet. Vzpomínáte si, jak Ježíš jednou řekl učedníkům, já mám ještě tolik věcí, které bych vás chtěl naučit, ale vy nejste ještě připraveni. But if we surrender to God, then there will be a time when we will understand more. Ale pokud se Bohu odevzdáváme každý den, tak on nás připraví a přijde čas, kdy budeme moci porozumět více. Let's read Acts chapter 2 and from there from 29 to 33. Budeme číst v druhé kapitole skutku 29 to 33. Od 29. do 33. verše. Muži bratři, o patriarchovi Davidovi vám mohu směle říci, že zemřel a byl pohřben a jeho hrob je mezi námi až do dnešního dne. Byl to prorok a věděl, že se mu Bůh přísahou zavázal, že na jeho trůn posadí potomka z jeho beder. Viděl to v budoucnosti a promluvil o Kristově zmrtvých stání, když řekl, že jeho duše nebyla zanechána v podsvětí a jeho tělo nevidělo zkázu. Toho Ježíše Bůh zkřísil a my všichni jsme toho svědky. Když byl tedy vyvýšen pravicí Boží a přijal od Otce zaslíbeného Ducha Svatého, vylil to, co nyní vidíte a slyšíte. Neboť David nevystoupil na nebesa, ale sám říká, řekl mému pánu, posaď se po mé pravici, dokud ti nepodložím nepřátele pod nohy. So, we see that this is one of the first sermon of Peter after the received the Holy Spirit. Máme tady záznam jednoho z těch prvních kázání Petra poté, co přijali moc Ducha Svatého. We see that now he understands what Jesus did for them. A teď vidíme, že jim to dochází, co vlastně Ježíš pro ně udělal. And it seems that they are ready for the great commission. A zdá se, že
teď už jsou připraveni, vyzbrojeni pro to velké poslání. But the story goes on and on and on. A tak v tom poslání pokračují až na sám konec země. And again, God has a plan. A i teď má Bůh plán. It's not sometimes as we want, it's as God wants. Plány nejsou to proto, aby my jsme si je plánovali, ale proto, abychom následovali ty Boží. We will read a story about one man. Přečtěme si teď příběh o jednom člověku. One man that he was chosen from God. Který byl Bohem povolaný a zvolený. To give the gospel. Aby předal evangelium. Let's open the Bible, Acts chapter 9. Otevřeme si Bibli v 9. kapitole Skutků. And from there we are going to read from verse 1 to 16. Budeme číst Saulovo obrácení od 1. do 16. verše. Saul stále ještě soptil hrozbami a dychtil po zabíjení pánových učedníků. Přišel k velknězi a vyžádal si od něho dopisy pro synagogy v Damašku, aby mohl stoupence té cesty muže i ženy, a jestliže tam nějaké najde, přivést spoutané do Jeruzaléma. I stalo se, když byl na cestě a blížil se k Damašku, že ho náhle ozářilo světlo z nebe. Padl na zem a uslyšel hlas, který mu říkal: Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? Řekl: Kdo jsi, pane? On odpověděl: Já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. Těžko je ti vzpírat se proti bodcům. Saul se třásl a děsil se. Řekl: Pane, co chceš, abych učinil? A pán mu odpověděl: Vstaň, jdi do města a tam ti bude řečeno, co máš dělat. Muži, kteří s ním cestovali, stáli, oněmněli, slyšeli sice hlas, ale nikoho neviděli. Saul vstal ze země, ale když otevřel oči, nic neviděl. Vzali ho za ruce a dovedli do Damašku. Po 3 dny neviděl, nejedl a nepil. Until 9, yeah? 16. V Damašku byl jeden učedník jménem Ananiáš. Pán mu ve vidění řekl: Ananiáši. On řekl: Zde jsem, pane. A pán mu řekl: Vstaň, jdi do ulice, která se nazývá Přímá v Judově domě, vyhledej Saula jménem Tarského. A hle, právě se modlí. A uviděl ve vidění muže jménem Ananiáš, který vešel a vložil na něho ruce, aby opět viděl. Ananiáš odpověděl: Pane, slyšel jsem o tomto muži od mnohých lidí, kolik zla učinil tvým svatým v Jeruzalémě. Také zde má od velkněží plnou moc spoutat všechny, kteří vzývají tvé jméno. Pán mu řekl: Jdi, neboť on je mou vyvolenou nádobou, aby přinesl mé jméno před národy i krále a syny Izraela. Ukážu mu, co všechno musí vytrpět pro mé jméno. A Ananiáš odešel, vstoupil do toho domu, vložil na něho ruce a řekl. So we see here that we read a story from a man that went in one direction. Četli jsme si příběh o muži, který šel jedním směrem. He was a persecutor of the Christians. A byl pronásledovatel křesťanů. And he was very sure in what he has done. On měl naprostou jistotu v tom, co dělal. He was sure that this is the way. Byl si jistý, že to je ta Boží cesta pro něj. That he is right, that the doctrines, that the knowledge and everything that he has is right. Že on má pravdu, jeho učení je správné. But God, that has a plan for everyone, has a plan also for Saul. Ale Bůh, který má plán pro každého, měl plán také i pro Saula. And it seems like in a certain point in the life of Paul, God speaks. A v tomto bodě Pavlově životě Bůh k němu promluví. And this is very, very interesting that. Je to velice zajímavé. Because it was not just a situation. It was not just a day like any days.
Protože to nebyla jenom obyčejná situace, den jako každý jiný. But Jesus speaks through him. Ale Ježíš ten den si zvolil ho zastavit a promluvit k němu. And he told, I am Jesus. A představuje se mu, já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ. The one who persecute you. Yeah. Ty pronásleduješ mě. And then something happens. A pak vidíme, jak se jejich rozhovor odvíjí. We see that he is not the same. He's not the same after he meets with Jesus. A Pavel po tomto rozhovoru s Kristem už není stejný. He is interested and after he hear this, he wants to do the God's will. Má najednou velký zájem a touží poznat Boží vůli. And we see that in the verse, like in the verse 10 says that God appeared to Anania in a vision. A v desátém verši čteme, že Bůh se zjeví také Ananiášovi v Damašku ve vidění. And he says, I have someone that I want you to meet. A říká mu, já mám někoho, s kým chci, aby se setkal. And that Ananias should meet Paul. Že Ananias se má setkat s Pavlem. We know that the apostle Paul was one of the, and it says in the verse 15, it says, for he is a chosen vessel. He was a chosen vessel from God. A Pán Ježíš tam přesvědčuje Ananiáše, který byl plný strachu, jít k Pavlovi, že Pavel je jeho vyvolenou nádobou. But what was this experience of Paul? Jaká byla tedy ta zkušenost Pavla? What did he Paul experience? Co Pavel prožil? How the whole life is turned in 180 degrees. Jak je to možné, že najednou se jeho život obrací o 180 stupňů? It has to be something. Muselo to být nějaká zvláštní nová moc. Let's read from Philippians chapter 3. Budeme číst z epištoly k Filipským z 3. kapitoly. And from there we're going to read from the verse 1 to verse 11. Od 1. po 11. verš. Konečně, moji bratři, radujte se v Pánu. Psát vám opět tytéž věci pro mě není za těžko a pro vás to bude ujištění. Dávejte si pozor na ty psy. Dávejte si pozor na ty špatné dělníky. Dejte si pozor na tu rozřízku. Neboť pravá obřízka jsme my, kteří sloužíme v duchu Božím. Chlubíme se Kristem Ježíšem a nespoléháme na sebe. Nespoléháme na sebe, ačkoliv já bych mohl spoléhat na sebe. Zdáli se někomu jinému, že může spoléhat na sebe, já tím víc. Obřezán 8. dne z rodu izraelského, z kmene Benjaminova, Hebrej z Hebrejů, jde-li o zákon farizeus, jde-li o horlivost pro následovatel církve, jde-li o spravedlnost, která je v zákoně, byl jsem bez úhony. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista uznal za ztrátu. A opravdu, také pokládám všechno za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Krista Ježíše, svého Pána. Pro něho jsem se všeho zřekl a pokládám to za odpad, abych mohl získat Krista a byl nalezen v něm. Nemaje svou spravedlnost, která je z zákona, ale tu, která je z víry v Krista, tu spravedlnost, která je z Boha, na základě víry. A abych poznal jej a moc jeho vzkřísení i účast na jeho zmrtvých stání a na jeho utrpení. Připodobňuji se jeho smrti, aby zda bych nějak nedospěl ke vzkříšení z mrtvých. Amen. So it's very interesting. The verse 5 says, Circumcised is the eighth day of the stock of Israel. A tak je zajímavé, jak popisuje sám sebe
Byl jsem obřezán 8. dne z rodu izraelského. Of the tribe of Benjamin, an Hebrew of the Hebrew. Jsem z kmene Benjaminova, Hebrej z Hebrejů. As touching the law, a Pharisee. A co se týká zákona, jsem farizeus. It seems like he was a well-educated man. Pavel byl velice dobře vzdělaný mužem. He had many privileges. Měl mnoho privilegií té doby. But and in everything that was regarding the law, he knew very well. Ale ve všem, co se týkalo zákona, on věděl velmi dobře. And he says in the verse, but what things were gained to me, those I counted loss for Christ. Ale to, co mi bylo ziskem, to jsem považoval za ztrátu pro Krista. Again my question. What did Paul find in Jesus? A tak znovu moje otázka. Co Pavel získal od Krista? And why his testimony was so powerful? Proč to jeho svědectví bylo tak silné? You see, Paul talks very, very nice about Jesus. Víte, Pavel hovoří velmi krásně o Kristu. He always rises up Jesus. On vždycky vyvyšuje Krista. And it seems like in his life we see always this perseverance. Tak vidíme neúnavnou vytrvalost v životě apoštola Pavla. And we see that that Paul himself says that you have to have a motivation to go through the difficulties of the life. A Pavel každého pozbuzuje. Ty potřebuješ vytrvat v těžkostech života. Potřebuješ mít tu správnou motivaci, inspiraci. And this was his thought, Jesus Christ. A jeho hlavní myšlenkou bylo, aby získal Krista. As long as he lived, he wanted to share the good news. Tak dlouho, dokud žil, toužil se dělit o tu dobrou zprávu. And no matter what happened, he was always in this thought, always for Jesus. A ať se stalo cokoliv, jeho myšlenky byly stále zacílené na Krista. He was persecuted by the Pharisees. Sám byl potom pronásledován farizeji. Can you imagine what was the pain of Paul? Dovedete si představit, co musel vytrpět? He grew there. He knew the law. He had the connection with them. On s nimi vyrůstal. On znal perfektně Boží zákon, všechno zachovával. Byl s nimi ve spojení, znal se s nimi. And now these people persecute him. A nyní jeho dřívější přátelé ho pronásledují. These people want him to be dead. Oni chtěli, aby byl tím, čím byl předtím. Although Paul wanted also to talk them about Christ. A Pavel, ten zase naopak chtěl, aby oni poznali Krista, to světlo zjevené Židům. And can you imagine, so the life of Paul, I'm turning the back to everything that I was, because that was what he has done. Dovedete si představit tu ohromnou změnu v životě Pavla? Já prostě musím otočit svá záda k tomu, co jsem dělal předtím, a jít novým směrem. And now I'm going to go with Jesus. Teď už budu kráčet s Ježíšem. Why? Proč? Because he loved Jesus. Protože on se do Krista zamiloval. Because in him he saw himself as the greatest sinner of the sinners. Protože před jeho zrakem se sám viděl jako největšího hříšníka. He says, I am the greatest sinner of the sinners. A on říká, já jsem hříšník všech hříšníků, ten největší. Because when you go closer to Jesus. Protože čím blíže se přiblížíme ke Kristu, you see yourself better. Vidíte sami sebe se všemi vašimi nedostatky. You don't have a higher view of yourself. Nebudete si o sobě myslet více. But in humbleness you always ask, Lord, what's your will? Ale v pokoře budete znovu prosit Boha, jaká je jeho vůle. We say like the lost son, I'm not worthy to call you to be called your son. A jako ten ztracený syn říkáte, nejsem hoden nazývat se tvým synem. Because this is the real attitude that has every Christian that knows Jesus. Protože toto je ten správný postoj, který má každý Ježíšův následovník. And he says in the verse 8 to Philippians 3 with 8, yeah, doubtless I count all things but loss
for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord. A tak v 8. verši on vyznává a opravdu také pokládám všechno za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Krista Ježíše, mého Pána. What kind of knowledge talks Paul here? O jakém tom poznání Pavel tady mluví? And why it was so important for him? A proč to bylo pro něj tak důležité? He said, I count it all as a loss. On říká, já všechno, co jsem předtím dosáhl, považuji za ztrátu. And he says, for whom I have suffered the loss of all things, and to count them but dung that I may win. A on říká, pro něho jsem všechno, všeho se zřekl a pokládám to za odpad, abych získal Krista. No, there is a parable. Jesus told them to the people one parable. Ježíš jedno vypráví lidem jedno podobenství. And this parable is about the great pearl. To podobenství je o velké perle. Yeah, the precious pearl. O té vzácné perle. He said that someone sells everything that he has just to obtain this pearl. On říká, někdo, když ji uviděl, prodal všechno, co měl, jenom proto, aby získal tu nejdrahocennější perlu. No, sometimes we hear a lot of sermons and a lot of preachings. And we need to do this. Někdy můžeme slyšet přednášky o tom, co bychom měli dělat a neměli dělat. And somehow it's a forcing a religion. A můžeme se dostat do bodu, kdy naše náboženství bude o vynucování. But like this, like in this parable that Jesus told. Ale v tomto podobenství, které Ježíš vypráví. Are you able to sell everything? Je otázka. Jsem já ochotný pro Ježíše prodat všechno, zříci se všeho? And if you don't want to sell anything, why don't you want? A pokud nejsme ochotní zříci se všeho, proč? Co nás tady drží? We will be able, or you, or everyone is able to sell everything just when he thinks that what he is going to buy is more precious than what he has. Víte, kdy budeme teprve ochotní prodat všechno, co máme? Až tehdy, když pochopíme, že to, co nám nabízí Kristus, je daleko více než všechno to, co máme. There need to be a great conviction that Jesus and what he has is best than everything that can this world give to us. Potřebujeme přijít k poznání, že všechno to, co nám Ježíš nabízí, je to nejlepší, co tento svět může mít. That his gifts are the best. Že jeho dary jsou tím nejlepším. That his plans are the best. Že jeho plány jsou těmi nejúžasnějšími. What did Paul found in Jesus? Co našel Pavel v Ježíši? To what we can find in Jesus. To je to stejné, co my v něm můžeme najít. Because just in that point when we think that this is valuable, we will follow him. Protože právě až v tom bodě, kdy zjistíme, toto je to nejdražší, teprve tehdy ho budeme následovat celým srdcem. And this help us to grow through difficult situations and problems. A to nám pomáhá růst v těžkostech, ve zkouškách. Apostle Paul says in verse 12, says, not as though I had already attained. Ve 12. verši říká Pavel, ne, že bych už toho dosáhl. Either were already perfect. A nebo byl už u cíle, dokonalý. No, this situation is far from me. To je ještě přede mnou, hodně. When do you think that Paul said this at the beginning of his life, or when he was a little bit older? Kdy si myslíte, že toto říká na počátku svého života, anebo až už byl starší? He knew one thing, I forget everything that is behind me. On věděl jednu věc. Já zapomínám na všechno, co je za mnou. And I'm looking to Christ. A dívám se ke Kristu. So this is the hope that has Paul. A to je ta naděje, kterou má Pavel. And this helped him that to go through all the difficult situations. And can you remember what was his last experience? To mu pomohlo přejít přes všechny ty těžké těžkosti.
Vzpomínáte si možná na tu jeho poslední zkušenost? He wanted to go to Jerusalem. Jak chtěl jít do Jeruzaléma? And some people weren't Paul. They said to him, Paul, don't go there. A byli lidé, kteří ho varovali a říkali mu, Pavle, nechoď tam. They are going to kill you. Oni tě tam zabijí. But Paul says, I'm going to go. Ale Pavel říká, já jdu, já tam mám poslání. He was not fear about the death. On se nebál smrti. He was having just one thought. Měl jednu jedinou myšlenku. If I can't tell to one, two or more people about Jesus. Já potřebuji varovat více lidí a připravit je na přijetí Ježíše. That they may know him. Aby ho poznali. My question for today is. Tak moje otázka na dnes. What is the best plan for the humanity? Jaký je ten nejlepší plán pro lidstvo? What's the best for me and for you? Co je to nejlepší pro mne a pro tebe? We see in this experience, and this is in every single experience of the Bible of the people that got to know God. Vidíme, jak v této zkušenosti, tak také i ve zkušenosti ostatních lidí z Bible. God calls us to a personal relationship with him. Že nás Bůh volá k osobnímu vztahu s ním. He wants us to see what Paul saw. Chce, abychom prohlédli, tak stejně jako prohlédl Pavel. And he wants us to have the same experience. A touží, abychom s ním prožili tu stejnou zkušenost obrácení a poslání. But when we don't have a personal experience with God. Ale když nám chybí tento živý vztah s Bohem. Then the religious life is very difficult. Tak náš duchovní život bude suchý. Because we never understand why. Protože těžko budeme moci vychutnat si tu motivaci proč. But when we got to know Jesus, everything changed in the heart. Ale když se setkáme osobně s Ježíšem, všechno se v našem srdci rozzáří. And when the things change from the heart, then it will start to go and will be also put in practice. A když se to rozzáří v srdci, tak to bude zářit i navenek, v našem praktickém životě. So my invitation for you today. A tak to moje pozvání pro vás všechny. Let's find this precious pearl. Snažme se hledat a koupit si tuhleto nejvzácnější pearl. Let's find Jesus. A najdeme Ježíše. Amen. Let's pray. Pomodlíme se na závěr. Heavenly Father. Nebeský Otče. We thank you because you're so great. Chceme tě chválit a děkovat ti, protože ty jsi velký Bůh. Thank you for your beloved son Jesus. Děkujeme ti za tvého milovaného syna Ježíše. We thank you because you gave for us everything. Děkujeme ti, protože ty jsi pro nás dal všechno. Everything that we can may have a relationship with you. Všechno proto, abychom s tebou mohli mít vztah. Lord, we want to find this precious pearl. Pane, toužíme najít tebe jako tu nejvzácnější perlu. We want to find this value in you. Toužíme objevit tvou nekonečnou hodnotu. Lord, I pray that you will open our heart and minds. Pane, já se modlím, aby si otevřel naše srdce, naše mysl. To understand who really are you. Abychom porozuměli, kým skutečně jsi. Give us a desire to study your word. Dej nám, Pane, touhu a studovat tvé slovo, hlad po něm. Humble our hearts. Pane, pokořuj naše srdce. And let us walk in this humbleness. Prosíme, pomoz nám chodit v pokoře před tebou. Lord, I thank you because you have a great plan for everyone of us. Pane, já tě chválím, protože tvůj plán pro každého z nás je ten nejlepší. Thy name be hallowed and glorified. Tvé jméno, kéž je vyvýšeno a oslaveno. In Jesus we pray. V Ježíšově jméno se modlíme. Amen. Amen.